hostem našeho videa, jsem Očkovatý Vděčin a tady to video je unboxing a už druhý a můžeme si jít rovnou na balíček, akorát si tady jenom nastavím kameru, takhle. Takhle dolů, podívám se, všechno běží v pořádku. Jo, všechno běží. Tak a vidíte, tady už mám balíček. Konečně od mých fanoušků dostal první balíček lidi. Začíná se to. Tak a teďka. Tady můžeme se pustit do nabalování. Není to žádný ultra zabalený, jakože Fyzolep je. Jak bych čekal, samozřejmě od fanoušků. Tady ještě až to jsme ze stativu. A to tady ukážu takhle, kolik vyrobil. Jo, samozřejmě jejich kanál bude tady v popisku hra. Vyrobil Jerper with Adis. Koukejte na to. Teď už to vidíte. Adis. Jo, můžeme se pustit do balíčku. Akorát jste zase srovná můj stativ. Ty vole. Trošku roztrhává, jak to asi tak vypadá, ale to nevadí vůbec. A první tak asi tady je ta římanka. To dobře zalepená římanka. Dobře přilepená. Můžete vidět, kdo nestřílí, není Čech, což je pravda. Tak zatím římanka. One added římanka. Římská svíce. Tak. Dopis. Super. Vám ho hnedka přečtu tak. Zdravíme. Ahoj, posíláme ti balíček s nějakou pyrotechnikou. Vyrobili jsme ti fontánku. Tak, snad se ti bude líbit náš balíček. S pozdravem, Adis a Jerper. No to čtu dobře. Jsem mě dneska zrovna potkal, tak. Jo. Dále už tady máme samotný balíček. Takže to vypadá jako, že docela dost solidně dobře. Tak tady můžeme vidět domácí fontánka podle Pyro Alois. Hlastí to tam. Potom stroboskop, malý, jeden. Potom věty, zase vidíte, zase podpis, prostě tam Adis Jerper. Pyrotechniky, pak můžeme si ukázat tak škatá rovnou, aby to se ale nechytlo. Tak takhle. Jsou to... Ne, prostě škatá. Oh shit, tak teď to šlo dobře. Tak. Ale Frantíky. Tradiční německé Frantíky z Krušných hor. Tyhle mě o tom neuvolně, abych si tak strašně do Frantíka. Adis.cz, to je Adis.cz, podpisy prostě. Víš co? To dám takhle sem. Rovnou. Tak. Ale pískací. Tady jich je víc. Takhle pískací raketky. Nějaký, nebo co to je? Nějaký rakety. Takže uděláme. Jo, trefil jsem se. Čínské pískající raketky. Sikoly. Tak to ještě dobře. Tak. Jo, vypadá to, že tam je tady ještě nějaká černá. Je teďka opravdu fakt sorry a mě se teď vyplo natáčení, takže doufám, že teď už to bude v pořádku a já to budu moc konečně dotočit. Hurá. Tady jsou. Mám tady vysypaný.
se to vysypalo. Tady FP3 mini, super. Sršník, taky super. Několik zápalnice, taky super. Fire ring, taky super. Nějaká spalená sírka, taky super. 2 pyrotechnické zápalky. Sírky, vlastně pyrotechnické zápalky tady jsou, sírky. Pak je tady je to krabička, z které se to předtím vysypalo. Aha. Tady jsou K0203. Super. Jej. Jsou petardy Pirát. Tuším druhé třídy. Druhé třídy. Fontánka dětská je, to se hodí. A tady zase odbal od těch Pirátů. No, já si myslím, že to je docela hezký. Docela se mi to líbilo, ten balíček. A tady jsem sice z toho ještě vysypalo. Tady jsem se z toho vysypalo sírky tady. Ještě jedny. Free rolls. Super. Bude se hodit. A já doufám, že se vám tento unboxing líbil. Pokud ano, tak to uvidíte v další části. Ale děti, čau! Jo, lidi, Jan se krásně vyspal. Koukám, že všechno běží skvěle. A krásný nový den. To vám ukážu. Modré nebe, abyste viděli něco. A ne, jenom sádrokarton. Dobře, vy to máte. Krásný den, už není noc, ale tady teda, toto jsem tady dostal. Balíček tady. Zápalnice, pískací raketky, stroboskop, tady ty blbostičky, všechno. A tady dopis. A já doufám, že se vám tady to video líbilo. A pokud ano, tak dejte like. A dejte mi odběr. A pokud samozřejmě chcete, pokud to je, tak nemusíte. A napište mi nějaký koment, co by se vám líbilo, abych zase točil. A já se s vámi loučím a čus.